na 10. ročníku Okolkočenského raka. Jsme strašně rádi, že opět přijeli naši známí i méně známí, ty, co známe, osada od Dubu, nebo spojené osady u Dubu, mně se to špatně říká, Sebranka. Jsou tady kapely, které tady už hrály, které tady už znají, jak to chodí. Jsou tady i teda nováčkové, který potom všecko během programu vysvětlíme, nebo během tohoto odpoledne. Ještě jednou vás srdečně všechny vítáme, bychom teda rádi chtěli teda začít. Já bych vám, jestli byste se mohli stěšit, ještě řekl pár takových úvodních slov. Když vznikl člověk, zakřičel na svět. Když prožil prvé pocity radosti, žalu a utrpením, zaspíval. V písni pak objevil velikou sílu a moc. A začal ji pěstovat, rozvíjet a tvořit dle obrahu svého. A celou jeho statisícovou historií šla píseň jako svědectví o velikosti a síle, jako svědectví o malosti i slabosti, radosti i smutku, zrady a ponížení, jako svědectví všeho pocitu. A tak člověk zjistil, že píseň mu pomáhá překonat všechna jeho úskalí v životě. Děkuji. Takže bylo takový úvodní slovo pro 10. ročník. My jsme chtěli tento ročník začít dětskýma písničkama, protože děti vždycky, když tady zpívali, tak to bylo samozřejmě moc hezký, ale potom je to trochu jako komplikovaný v tom soutěžení, takže děti nebudou soutěžit. A zahrajeme si tady, já bych poprosil Haničku, jestli by přišla mezi nás, a Petr ji doprovodí. Hanička nám tady už hrála v loni. A strašně se líbila písnička, kterou tady, myslím, hrála, já nevím, kdo to dál, taky na flétnu. Byl to Evergreen, zelené rukávce, Green Sleeves. A za ten rok se to prostě naučila, ona se to naučila ne celý rok, ale strašně brzo. Takže bychom to zkusili takhle v tomhletom podání této desetileté holčičky zkusit.
Takže že takhle do toho už pomalu zapojeme i tyhle ty děti, protože nejhorší je, když nás potom dají do domu důchodců a já si myslím, že to si nezasloužíme, i když jsme do těch jeslí dávali. No. Já bych teď poprosil další naší pěvkyni. My jsme to sice včera zkoušeli a zjistili jsme, že Ivanka Petříková jako ještě nedozrála do takového věku, že teda to, protože se strašně lekla mikrofonu a z toho si nic nedělejte. Ona mi bude napovídat a my to nějak dáme dohromady. Já jsem takhle to zkoušel, vymysleli jsme si písničku, která proběhla v loni na Vánoce a šla ten tím rokem, nebo písničku Princezna Zemlejna, ale je v tom jeden takový háček, protože tato flétna musí hrát ve stupnici F-dur a já jako v F-duru zrovna tuhle písničku moc nemůžu, takže kdyby se vám zdálo, že mutuju, tak už to mám za sebou dobré. Já jsem se snad spotil, jako vy se ještě nemůžete potit. Jinak.
Takže ještě než přejdeme k oficiálnímu losování písniček, které se tady letošní rok sešly, tak bych chtěl pozvat kamaráda, který tady vysedává. On je strašně nenápadný, jo. A já na něj do dneška, když je to desátý ročník, nemám spojení, jo. Tak bych chtěl pozvat kamaráda Mamuta, abych mu tady oficiálně předal pozvánku na letošní... Na letošní Klokočenskýho raka. Pojď k nám. Za oddanost, že jsi tady, byl každý ročník. Zůstaň pod pódiem, protože budeme nás tak stejně velký, ne? Vidíte všichni, jo? Už tam víte, to bylo. Tak, no. Všichni byli si na židli. To je ta židla nevidí. Takže tadyhle je ta slíbená pozvánka. Úplněvá, no. Úplněvá, konečně. Tadyhle máš ještě dojeně. No, tak. Ještě si šíš. Jsou samozřejmě i chvíle, jsou lidi, kteří tady jsou prostě jako Mamut po desátý. Byli by tady lidi rádi i po desátý, ale bohužel, jak to víte, život si s nikým nemazlí, takže jsou tady lidi, kteří tady s náma být nemůžou. Jestli kdo víte, tak víte, o kom mluvím, jsou to lidi z osady a nebudu je tady zbytečně jmenovat, aby se nedrásalo zbytečně zase srdíčko. Takže těch lidí na ty vzpomínáme, kteří tady nemůžou s náma letos být, kteří tady chodili. Takže vám děkuji takhle za ten úvod a teď bych tady do toho klobouku dám ty hlasovací lístky. Sešlo se řádově, já jsem to ani nepočítal, asi 7-8 kapel, je to tak po třech kouskách. Takže asi 24 titulů tam letos bude zaznívat. Takže teď bych poprosil nějaký děti, aby sem chodili, nebo někdo, kdo si chce vylosovat. Můžou samozřejmě i dospělí, jo. Já to tam nasypu. Karle, počkej si chvilku, jo. Z tohoto místa trošku Karla pozastavit jenom na chvilku, jo. V podstatě dá se říct, že příští rok by měly být oslavy 70. výročí založení osady Údolí Raků a myslím si, že by to mělo proběhnout důstojně a věřím tomu, že všichni se teda budou snažit pro to, aby se to teda uskutečnilo, ať to bude, kde to bude. A myslím si, že jedna z nejdůležitějších osob je Karel Netušil, který se už dlouhý léta staral o poplaky a já bych ho z tohoto místa chtěl ustanovit krále poplaků roku 1999. Když osada spí, na celý sám, to úděl je nám, když na to sám. Hospodář na krále poplaku roku 1999 v osady Údolí Raků. Která Netušil, zvaný Čuňas, nech se stane králem poplaku Údolí Raků pro rok 1999. Na důkaz naší víry v tebe přidáváme ti nyní symboly moci královské, které tě zároveň zavazují do vás vše ke zdárnému a důstojnému průběhu, totiž k bujnému veselí, muzicírování hojnému a vůbec k všeobecnému blahu. Pod tvojí vládou pak my budeme všem těmto tvým snahám nápomocni. Je to ráda odpas. Já to říkám, já jsem fakt o tom nevěděl. A takhle se udělá zvolená funkce a starý se chlapče. Jo, ale to je, už jsem na to zvyklý za ty roky, jo.
ještě se mě udělali takovýhle šaška. Kdybych aspoň měl ty peníze, co mají na tom hradě všude nebo takhle, tak bych si medil. Tak si pozvu normálně kapely, všecko necháme zaplatit, ještě si tam přivezeme pivovické, pobovické pivovar celé je hotovo. A já sice jako jsem trošku jako rád, že mu ne takhle, ale že to zrovna musím odmýst rád. No, co se dá dělat, no, snad se toho dožijeme příští rok. A snad se tam na tom potlaku nějak sejdeme, no. Ono to všecko je trochu jinak, než to bývalo, ale to vždycky víte moc dobře, jak to... nebo podobná, jenomže to je ve velkým sálu, na velkým pódiu, my jsme tam jako kapela kdysi hrávali na country balik, je to ve Stránčicích, Pavel Brimer z Osady Údolí řekl vám to tam z Údolí od Dubu, vám to potom ještě řekne, až tady budu hrát. Já tady mám nějaký pozvánky, kdo by si chtěl prostě za 14 dní zase zasoutěžit a zaspívat, takže tady ty zvadla jsou. Takže tohle to jsem splnil a může se Branka teda jít na plác. Kluci, držíme vám pěstě, Petra prej potřebujeme. Děkujeme.
skupina Sebrank, já vím, že já doufám, že se vám líbila, protože to, jako jim to i vyšlo a písničky byly obě dvě moc pěkný, když měl Martin pravdu, že tam ta jednou zazněla. Ale mně se teda líbily moc. Já bych chtěl teda poprosit další dvojku, Náhoda, že jo, to je myslím Venca Souči s Michalem. Už jdou, kuci, tak jim taky popřeju. Vždycky, když jsou teda jako dva, tak je jednodušší to ozvučit, takže když je tady těch lidí na tom pódiu díl, tak je to samozřejmě horší. Urebeštěš, jo? Není. Ale to jsou taky, že ty basáci prostě vždycky někam šouprou v nějaký kapele a je to jejich úděl prostě. Takže Náhoda, kuci, přeju vám, zahoď to želáro, Venco, budeš tady s ním na tom pódiu blbnout. Dej mi ho, já to dojedu. Takže Náhoda. Někdy večer usínám, na ty dny si vzpomínám, co do ní bavím kalortou a velkou. Já už jsem odušel ze školy, takže nemáme úkoly, a ztrácel jsem se, co naskáčel s velkou. Fakt je, že jsem se do spánku s tátou nedočil, proč vyhával jsem to a vůbec se neučil. Můj brat říkal, že místo, stát má se do místo, těžší voce, Pánský má dolece rozpadl. Já se vyučil i zední, která bych tady kocí. Se všechno pochází. Jak rok se rok je to na to píčí, už nebo ním je hličí z kapec a zase prechu to bude vlaku. Já rodiče ví, jsme počil, to čím ty rušili tady?
Po přestávce mimo soutěž bude hrát loňský a předloňský vítěz, duo Petr, Pavlína a Roman, takže i trio. Takže ty si šoupnou takovou mezihru nebo a potom pojedou, myslím, Dubáci. Jo? Tak k týhle tomu datumu 10.10. a je to 10. ročník, takže dneska nás tady ta desítka doopravdy pronásleduje silně. A akorát nám vadí, že zítra až 108. nebo už 108. ročník velký pardubický, ale to je trochu mimo nás, i když ten taxis je teda pěkný prevý. Muzikanti, na plác. Čička. Je to dobrý, prýma dovolená. Je to prýma dovolená, slyšeli jste to? Já taky teda asi tu dovolenou si obstarám nějakou. Je tady další. Jo, on tady vrátí. Takže Pavlína, Petr, Roman. Oni měli každý rok, samozřejmě Roman, jak co ty děláš celý rok? Mě taky roste ručička. Taky mu roste. Já vás tady pustím, ať my zdržujeme program. Thank you.
Pascal Bory, na který se tohle to hrál do roku 96, je to tak? V 96. vyhrál na takovou fyzickou Martina Sapolo. Nevím, co budu hrát. Já bych jenom ještě řekl, že v roce 94 tady byla skupina Auris, možná, že si to pamatujete. Tak bych král určitě. Ty tady vyhráli s Pištěvskou Malý princ, bohužel dneska už Radka Fischerová, která se dala na profesionální dráhu a dokonce chtěla vyhrála konkurs a bude zpívat muzikálu Evita. Takže i takové zpěvačky, které hrály na těchto flikrech, se dneska dostali takhle daleko. To je jenom tak mimo soutěž. Dávám další prostor. Nám to stačí tady složení. Když ti nohy už nějak neslouží, kotry
větší. Na tváří počasí proměnlivý. Rádio hlásilo na platek svíta, každý byl tak trochu sám. Takhle vstoupil, než si zase tam přihodili noty, texty a všecko. Takže takovýhle písničky tady vyhrávali, takže víte asi, o čem je všecko. Ale dneska, letos je tady taky solidní úroveň, já si myslím, to nás ještě čeká jedna půlka. Takže ještě se máme určitě na co těšit. Ještě zahraju jednu nebo dvě a potom už půjdou do báci. Zabliká. Ztrácí nám podstupy brám, ztrácí vítr z faktový. Jak starý bludný holanděl, stále čekám na otázky, kdo mi odpoví. Kde je síla lidí, kde je víra v nás. Nastavíme ještě druhou tvář. Každý má svou malou loď, svojí vlajku svičenou. A
posetnění. Sejdeme se Pánu, kdo měl život rád, a komu se stává, že se dočká rozednění. Ten svěstnu dá, o naději hrát. Rád bych chtěl kapraků nalil, svěstného vína do hlavy. Anděl nám včera večer zbavil, dva bábny na dvěrský postavy. Nejsem hrdina ani blázen, raději padej ve svátky na zem. Máme stále hrát, kolik času nám to ještě schází, nebo je
Děkujeme. Jsme zdrželi, že jste si rádi poslechli písničky, které tady šly roky předtím. Některý jste znali určitě z jiných nebo z jiných kazet. Takže pozvu další, teď zase začneme zase chvíli soutěžit. Další. Tak a poslední písničkou bude písnička hodně známá. Je to písnička od písničkáře Boba Dylana. A jmenuje se Nebeská brána. Říká Rozmarínek, Sultán a Strachán. Je to samozřejmě zase jiný styl muziky, ale já si myslím, že tady mají svoje obdivovatele, že jim dají třeba svoje hlasy. Tento program je prostě na různosti písniček, který si kdo vybere. Já bych ještě poprosil, než pozvu další soubor, abyste, prosím vás, ještě potom máme, oni mají 3 písničky a potom budou mluvit, tak až je asi 6 písniček, tak to ještě nějak vydržte. Sklidněte se během té produkce, ať by měli pocit, že se jim zpívá dobře. Skupina Grand Hummel. Yeah.
Než jsem pozvil ještě kapelu Blumy. Samozřejmě, že požádám tu mužskou část obecenstva, protože ta většinou vlastní peněženky a chce tady dneska nějakou korunu utratit. Pošlu sem tyto dvě malinký menší dívenky. Blumy potom samozřejmě jaký zkasírujeme. Přispějte nám na zaplacení tohoto sálu, přispějte nám obnosem, který si myslíte, že je vhodný. Samozřejmě lepší jsou papírový, že jo? Takže děkuji předem. Blumy na plac. A ještě vyplním, než teda kluci přijdou. Chtěl jsem jenom říct na osadě, že jenom není živá zpěvem, ale i sportem. Hraje se tady dvakrát ročně turnaj Malé Kopale a dokonce se podařilo letos po 15 letech naší prostě 6 nebo 11 vyhrá tento turnaj. Takže tímto jim blahopřeji a ještě se jim podařilo vyhrát na Zlatém potoku na Sázavě. Takže bezpadní kluci, kopejte dál. Pořádku. Takže první naše písnička je Starý časy. Thank you.
Představil celou kapelu, ale nepředstavil sám sebe, takže Jirka Šnejdárek, který vás bavil i slovem průvodním humorným. Já bych teď poprosil Pepíka Krále, tohle to vlastně byla poslední písnička. Pepí Král, jsem rád, že přišel, že nám vyplní, domluvil se tady s Petrem Novským ze Schovalek a s Martinem, takže daj
daj nějakou písničku, aby vám to líp utíkalo, ta pauza mezi tím, než se to spočte. Yeah.
krsnou je kříž. A tu jsem uhlí, je nápis napsaný. My jsme u finále, já vám řeknu teda výsledky, jak dopad 10. jubilní ročník o Klokočenského raka. Výsledky jsou tak nějak ani ne překvapivé, normální by se dalo říct. Hlasovalo 102 lidí. Každá písnička dostala hlas letos. Takže jdeme znovu. Teď už tomu rozumím. Na 23. místě skončila písnička z 11. body a šla jako první.
Takže to jsou... Ano, hvězdné trio pár minut. Samozřejmě, teď už jsem rozjetý. Takže, kluci, ten kalendář je váš, nezlobte se, ale Blumy se na to tak chystali už. Díky. Ano. Na 22. místě 12 bodů šla jako trojka. Takže ještě jednou, kluci. Oni ten začátek měli takovej málo. Na 21. místě 13 bodů jako dvojka. Tu budete mít co rozhodný vy, no, asi vy. Ano, za 20. místě 13 bodů. Na 20. místě 17 bodů šla devítka. Krtku teda, no. Ale zase dobrý. Teď jsme se dostali pro 19. místo, 23 bodů, šla sedmička. Náhoda, skupina, trenský bágl. Takže Václave, až zastaví náš vůz, ať ti koně jedou. Děkujeme. 6. místo. 85 bodů šla 18. Grasshopper Mossy. 6. místo. Prosím, aby došel člen kapely. Desátý ročník, 6. místo. Já taky děkuji za účast. Jsme u 5. místa. 117 bodů. Šla 19. Zase Grasshopper, jo. Velký vůz. Velký vůz, takže teď se může přijít. Teď se může přijít další. Už jsou jenom dva, jo. Dobře. Děkujem. Čtvrtý, bramborová medaile, ale zase nejvyšší placka. 118 bodů a šla jako pátá. Sebranka, už to nenapravím. Martine, podívej se, ty klepeta jsou pravý, ale. Že jo, děkujeme, doufám, že zase přijedete. A teď je to tady. Já bych prosil, jestli by někdo sem dotlačil ty dorty. Čtyřku, jo? Tak já už nemám celý, to není možný, čtyřku jsme teď vyhlásili. Už to nenapravím. Aha. Vy jste mi hlásili pátý, ale. Aha. Čtvrtý. Takže teď jsou ty dortové záležitosti. Na třetím místě letos písnička, která dostala 119 bodů a šla jako 20. Starý časy, Grasshopper. Prosím tebe. Placku a ještě dorty, to je bezvadné. Jak ty to děláš, já nevím. Samozřejmě musíš počkat, až ten dort dovalej, protože to zase byla chyba režie. My jsme to dávali jako do studena, ale tam je asi o půl stupně méně než tady, jo. Takže ono to je stejně jedno. Takže se nic neděje. Pozor! Předáme dorty. Jo. Takže třetí místo, sladká záležitost. Ukázat. Vlastně ještě jste to nezaplatili. Takže... A teď jsme u druhého místa. 148 bodů. Šla jako 17.
Rozalia, Rozalia, no. Jak si to bylo? Dneska, ano, ano, i když měli teda, dá se říct, problémy se zvukem, jo, ale já si myslím, že si to zaslouží. Už kvůli tomu, že to jsem ty věci táhli a vůbec. Děkujeme vám, co jsme strašně rádi, že jste se přijeli podívat. Kdo tam poslední políčko? Já to musím natáhnout, vy už to víte, ale ten dort tu není, už se nese. Takže první místo dostane tato dáma, která tady píše se mnou za písničku, která se jmenovala myslím Vysočina, mně se taky líbila. A myslím si, že doopravdy po právem si letos se zaslouží. Děkujeme. Skupina Sedláka. Už se konečně dočkali. Já samozřejmě poprosím vítěze druhýho i třetího, je to zvykem, aby se ty písničky tři, pořadí 3, 2, 1 zopakovaly, abyste si to mohli ještě zažít. Mě to tady Ruda Šilové natáčí, já si to potom pustím doma v klidu, až mi to přetočí. Samozřejmě, že mu taky děkuju, že na nás takhle nezaradil, je tady snad taky ten každý noční, co to funguje, takže Rudovi děkuju moc. Poprosím teda třetí, druhý místo a první, abyste se dostavili a ještě nám jednou zahráli ty písničky, které se umístily na těch předních místech. Všem vám děkuju strašně moc, že jste přišli, že jste to tady s náma to 10. výročí takhle oslavili a doufám, že se sejdeme za 14 dní ve Vidovicích. A že se tam třeba něco změní. A jako černý mám, černý mám chvály, černý.